Přátelé, já vás zdravím. Je listopad. Zkusíme zase něco ochutnat. Takže tady mám Schremser. Kdo se o trošku zajímáte, trošku o rakouský piva, tak tenhle pivovar znáte. Je vlastně kousek od českých Velenic. Takže kousek od České republiky. A jdeme to ochutnat. Ještě vám můžu říct, že to má 4,6 voltů, takže začínám tím, co jsem našel v lednici jako nejslabší. Sklenice rádia být je připravená. Musíme chvilku počkat. Vypadá jak Coca-Cola, co? Černý pivo. Tak co myslíš, Miško? Bude to dobrý pití? Nevím. 50 na 50. 50 na 50, říkáš. To by bylo, kdybych vsázel na fotbalový utkání, tak bych musel dát remízu. 50 na 50. Tak. Já ani nevím, jestli mám tipovat, jestli to bude dobrý nebo špatný, a to radši ochutná. Jsem se třikrát napil a můžu vám říct, že to je docela dobrý. Překvapilo mě to docela. A to ještě dneska chci něco vyzkoušet. Tak jsem rád, že ten začátek začal dobře. Jo, já to vypínám to video a jdu si v klidu dopít tohle pivo. Žádný vylejvání nebude. Tak zatím, čau.